odpoledne všem a já vás tady vítám na dnešním inspirativním pátku, který se zaměří na téma dětských nemocí a nejčastějších chyb při jejich řešení. No a nejvíce tohle téma asi osloví rodiče a my věříme, že užitečné tipy si odnese úplně každý a kdo chce mít víc jistoty v takových těch řešení běžných situací, které se týkají zdraví. No a já bych tady ráda v tuhle chvíli přivítala našeho dnešního velice speciálního hosta, na kterého jsme se všichni moc těšili, kterým je doktor, pediatr a tak influencer Cyril Matějka, alias Cyril Děckař, který vyvrací dlouhodobé mýty ohledně léčby dětských nemocí. Cyril má za sebou taky velice úspěšný profil na Instagramu, kde ho sleduje skoro 200 000 lidí a začal s ním až v roce 2024 a dívala jsem se, že vaše první video bylo nějaké video o smrkání a potom to nabralo velice rychlý spád a slyšela jsem s váma pár rozhovorů, kde jste říkal i o tom, že témat na další videa bylo spoustu, času a bylo málo a tak se Cyril rozhodl napsat knížku, která se jmenuje Dětské lékařství. Tu teďka můžete vidět na pultech knihkupectví. A pardon, povídejte? Já nic neříkám, já dělám jako vizuál. Já jsem slyšela nějakého kolegu, tak super. No a chtěla jsem říct, že napsala knihu Dětské lékařství, o kterou si tady dneska společně taky zasoutěžíme. No a člověk by si asi v tuhle chvíli řekl, že toho Cyril musí mít už i takhle úplně nad hlavu, ale my ještě nekončíme, protože Cyril tady dneska s náma sedí i díky tomu, že je součástí týmu Dr. Digital, což je virtuální klinika zaměřená na poskytování telemedicíny, která patří mezi naše benefity. Naše kolegyně Věrka Šťastná, která je zodpovědná za benefity, vám za chvilinku hodí do chatu i odkaz, abyste se mohli případně mrknout, pokud ještě nejste přihlášení do aplikace a více s ní seznámit. No, ale já už to nebudu dlouho zdržovat. Cyrila, já vás tady moc vítám a předávám vám slovo. Dobrý den, moc děkuji za slovo. Jestli mě takhle všichni slyšíte, tak to je zkouška spojení. Já tady vidím 78 lidí, tak díky, že jste všichni po obědě dorazili. Když tady proklikávám, tak kouknu jenom, jestli uvidím někoho, že má puštěnou kameru a je to teda slabota. 9 z 9 stran, tak jenom my 3. Tak jestli vidíte tady tu prezentaci, já když tady online benefit, aha, vidíte, už jsem se na to chytil, vidíte do toho chatu, tady je takový chat, tak tam můžete psát nějaký dotazy v průběhu přednášky a nemusíte se zdržovat zdvořilostníma frázema jako dobrý den, mohl bych se zeptat, ale klidně tam napište rovnou třeba a co očkování, nebo a jsou na to léky, pište tam klidně zdravím Míšu Pávkovou, ta si pustila kameru, konečně někdo. Já pak budu i zkoušet, takže budu zkoušet jenom ty lidi, co mají puštěnou kameru. Tak jestli můžeme jít na to. To je podle mě úplně ideální motivace tady tohle teďka. Tak 84 lidí. Jestli můžeme teda začít, neskusíme, že by si tu kameru takhle jenom na minutku pustili všichni? Takhle já uvidím kejvnout a to znamená jenom, že slyšíte. Míšo, děkuju. Zkuste tam jenom. Vidím Vladimíru, Karolínu, Martinu, Markétu. Ježi, vy jste úžasný, vy fakt posloucháte. Katarínu, Moniku, Dušanu, Veroniku. Ale všichni kejvou, je to úžasný. Tak já už nebudu víc zdržovat, ale i Martin, je tady nějaký chlap, to mi vždycky dělá radost. Tak jo, tak já bych se vrhnul na prezentaci. Jak říkám, do toho chatu se můžete kdykoliv ptát, kdyby vás něco napadlo a jdeme na to. Tak tady to je inspirativní pátek, prezentace, jsou to takový nejčastější typy, co rodiče dělají špatně, nebo co by možná mohli udělat o fousíček lepšejc, abyste měli jednodušší tu péči o děti. Když budete dávat pozor, pak bude Kahoot quiz, kde budeme soutěžit o knížky a když budete dávat pozor, tak všechno v tom Kahootu budete vědět, takže je to takový to, že stačí jedním okem poslouchat a dávat pozor a uchem a pak se vám to bude snadno klikat. Tak první bych začal tím, že nejsem placen farmafirmou, já často říkám slovo Nurofen, Nasivin, nejsem tady za firmu Nurofen, Nasivin, doktoři to musí vždycky na začátku říct, že nejsme od firmy a nebudu říkat ibuprofenový sirup, jak by to bylo správně, ale budu říkat Nurofen, všichni víme, co tím myslím, tak my to musíme říkat na začátku.
Častý omyl rodičů je, že když se v nemocnici svítí, tak mají pocit, že se tam pracuje. Není tomu tak. My tam přes noc a o víkendech jenom udržujeme pacienty a děti při životě, ale normálně se tam nepracuje. To znamená, když tam budete chtít vyšetřovat zácpu nebo dělat nějakou diagnostiku v 7 večer, nebo tak o víkendu a tak to tam je jenom málo personálu, je tam málo lidí, dělají se jenom život zachraňující výkony, třeba operace slepého střeva, ale jinak se tam jakoby nepracuje, nejsme tam o víkendech, abychom tam dodělávali něco, co se nestihlo přes týden. Tak abyste věděli, že to, že se v nemocnici svítí, neznamená, že tam je běžný provoz, pracuje se tam normálně jako od 8 do 3 nebo od 7 do 3 jako na poště. Na pediatrii je zvláštní, že všechna léčba je individuální. To znamená, nemůžete vždycky paušálně říct, snažil jsem se natočit video o zvracení a mělo to velký úspěch, ale mezi doktorama i velký neúspěch, protože vám třeba řeknou, že co když to dítě zvrací a je to batole, co když je to 18letý, co když je to z gastroenteritidy, nebo je dítě přežraný, nebo je to úžeh, nebo je to otrava, nebo cukrovka. Takže my vždycky musíme říct celý pozadí té situace. Kdo zvracel, jak starý dítě, kolika kilový dítě a musíme říct celý ten příběh. Takže proto se nedá léčit podle videí na internetu. K tomu jsem pak začal psát tu knížku, kde to je líp vysvětlený, protože tam máte to zvracení jako v principech, když to ty videa jsou jen takový minutový výkřiky. Takže prosím vás, nelečte podle internetu. Ta knížka je o něco lepší, ale jinak samozřejmě musíte se radit vždycky s doktorem individuálně podle toho, co vám říká. Často po mně někdo chtěl, abych udělal univerzální lékárničku na dovolenou. Zase je to velmi jiný, protože jiná lékárnička bude pro batole a jiná je pro 15letého studenta. Takže všechno univerzální v pediatrii nejde, vždycky je to individuální, prostě na míru je každá léčba, proto se blbě radí paušálně, proto nemáme guideliny v pediatrii. Tak, proto chceme u dětí vždycky váhu. Když máte třeba na krabičce Nurofenu napsaný, dřív to tam bývalo, ale po tom, co jsem se snažil o tom hodně informovat na sítích, že zkrátka nemůžete dávat léky na horečku podle věku, že když je tam napsaný pro děti od 2 do 5 let, tak to nemůže fungovat, protože dítě od 2 do 5 let může být o 15 kg rozdíl. Takže proto musíme mít ty děti zvážený. Já říkám, že jsem byl někdy rodič kruťák a byl jsem na rodiče naštvaný, jak to, že nemají ty děti zvážený, když jdou k doktorovi. A teď už jsem rodič, že takhle tahám ten Nurofen a zjišťuju taky vlastně, že nevím, kolik ten syn váží. A říkám si, no tak ještě mu dám o mililitr navíc. Takže už jsem si uvědomil, že už chápu ty rodiče, co nemají zvážený děti, já už taky nevím, kolik syn váží. Takže my si je vždycky v nemocnici přivážíme, ale na tu léčbu, aby to bylo přesně, je to důležitý. Tak jenom dám krátkou pauzičku teďka. Ano, někdo se něco ptá? To si myslím, že měl jenom někdo omylem zaplý mikrofon. Dobře. Jenom jestli je všechno v pořádku se zvukem, slyšíte, můžeme jít dál? Děkuju. Tak, tady mám o tom, že horečka je příznak. Horečka není nemoc. Často rodiče mají pocit, když se na teploměru objeví bájná 40, tak je to signál, že volí sanitku nebo 155 nebo jedou na pohotovost. Tak jenom jsem chtěl upozornit, že horečka je příznak, horečka není nemoc a když naměříte 40, tak dáte úplně stejné množství léku, jako kdybyste naměřili 38,5. Když je horečka, tak dáváte vždycky stejnou dávku, když je horečka 40, dáváte stejnou dávku. Není to tak, že na vyšší horečku dávám vyšší dávku. Vy dáváte vždycky přesně. Tady, když se mrknete, to vypadá jako rektální teploměr, takže teplota v zadku je vždycky nejpřesnější, ale my větším dětem už používáme jenom takový ty orientační, takže tohle používáme hlavně třeba u febrilní křeči, když má dítě křeče při horečce. Často rodiče mi říkají, že první, což je odečtou. Tak kdybyste měli 40,9, tak já se tady zeptám Míši Pávkový, kolik by odečetla. Já jsem vlastně nikdy neodečítala. Já jsem jenom zkoušel, jestli dáváte pozor, já to za vás řeknu, nebojte. Většinou se odečítá rektálně půl stupně, takže byste najednou tam měla 40,4, jestli dobře počítám, ale zase ta hodnota pro vás není tak důležitá, vy dáte furt stejné množství toho syrupu na horečku, takže ten odečet je jenom něco v hlavě, ale ten odečet v praxi není až tak důležitý. Prostě je to horečka, dávám léky na horečku, to odečítání, jak všichni furt řeší odečítání, není pro nás ta alfa omega. Prostě dítě má horečku, dostane léky na horečku.
tady se podíváme na nejčastější chyby, co rodiče řešejí. Buď chystají zábal, tak my zábaly v dnešní době už nepoužíváme, takzvané fyzikální chlazení už je jenom fakt doplněk. Okamžitě obviním školku, plavání nebo někoho, kdo nad něj mohl něco prsknout. Rodiče milují hledání viníka, to znamená, že oni se často ptají doktorů, kdo za to může, proč má tu horečku. My to často nevíme, takže horečko je příznak, horečky se zbavíte a nemusíte hned řešit, z čeho ta horečka je. Scháním špachtly, abych mu mohl kouknout do krku, správně medicínsky se to jmenuje špátle, ale chci na to zase upozornit, že když má dítě horečku, zvlášť do 3 let, malí děti, tak nemusíte jim hned koukat do krku, protože v tom krku je to většinou nějaký prosáklý a nic vám to neřekne. A když má dítě horečku, strážím horečku a nemusím hned diagnostikovat. Ono něco přijde samo. Naskáče vyrážka, dítě přestane čůrat, dítě bude bolet v krku, dítě začne bolet ucho, dítě bude mít průjem nebo se pobleje. Takže musí být horečka a něco. Ale samotná horečka vás celkem netrápí, prostě horečky se zbavujete. Tady bych chtěl upozornit, kdybychom si vzali nějakého dobrovolníka, ale já asi bych nerad zdržoval, nevím, jestli tady budu teda vyvolávat tolik lidí, ale představte si, že byste měli 9kilový dítě, tak firma Nurofen, kterou já dlouhodobě kritizuju za to, že má teda špatně ty krabičky podle věku, tak už to stáhli a začali dělat, že to je podle váhy, tak to mám radost. A teď vyrobili takový nový kolečko, bohužel se neporadili s žádným pediatrem, takže kdybyste měli 9kilový dítě, tak na první pohled by vám přišlo, že na horečku dáte 9 až 13,5 ml. Což je zajímavý. Vy nemůžete dát rodičům interval, vy musíte jim říct přesně. Vždycky jsme se bavili, že se dává přesně. Takže dávka Nurofenu nebo Ibuprofenu je 10 mg na kilo a dávku. Takže když mám dítě, který má 9 kg, tak mu dám 90. Jo? Je to krát 10. A oni vám tady dali nějaký interval, takže kdyby ten rodič dal třeba 13,5 jako maximální dávku, tak jste si to dítě zrovna přidávkovali, protože jste mu dali celou denní dávku během 24 hodin najednou. Takže opatrně, my jsme všechny produkty, co firma Nurofen vyrobila, schovali z nemocnice, protože bohužel je to udělaný zavádějícím způsobem. Takže kdyby se vám to dostalo do ruky, tak ten kovový plíšek hodíte do kovu a zbytek se hodí do papíru. Tady řešíme, jak mám zase podat. Často se rodiče ptají, že dítě vyzvracelo sirup nebo vykadilo čípek. Tak vy musíte vědět, že vám jde o ten efekt. Vy musíte, jestli ta horečka klesla nebo neklesla. Když neklesla, musíte reagovat. Tak dám znova čípek, tak dám znova sirup. Když to nejde spodem, dám to vrchem. My v nemocnici děláme to stejný. Když nám přijedou rodiče, že dítě vyblilo sirup a vykadilo čípek, tak máme zase na výběr a buď dáme zase tohle nebo tohle. Většinou preferujeme, že dáme sirup na lačno. Takže po 15 minutách, co je to dítě vyzvracený, tak dáme třeba samotný koncentrovaný sirup jenom do lačního žaludku. Nebojte se, bude to fungovat. Nemusí to dítě zapít půl litrem vody, ale hlavně se zbavit té horečky. Takže kdybyste byli s rozumem v koncích, co dělat, tak nebojte, my děláme to stejné, co vy doma. Prostě musíte něco přidat znova a znova. Nemůžete se spokojit s tím, že má dítě horečku. Tak teďka tady vidím Věra, moc děkuji za dotaz, to mě těší. Když zábaly nemůžu, aspoň opatrné chlazení, samozřejmě můžete, píšete to úplně správně. My to tak taky někdy děláme, že jdem třeba se synem do vany, napustím mu tam trošičku na dno takový vlažný vody, on si chvilku hraje a on tam jako vychladne. Takže když máte jenom takový zvýšený teploty, můžete takhle do sprchy nebo do vany a tím můžete jako bez léku trošku ochladit. Takže píšete to úplně správně. Dostávám se tady na úrazy hlavy, takže koukněte, to je náš syn, tady má takhle bouli na čele. Jdeme rovnou ještě na další fotky, ty už jsou trošku drsnější. To je boule uprostřed, boule vpravo, boule vlevo. Nebojte, všechno dopadlo úplně v pořádku, nic mu není. Jednou vypadl z kočárku, jednou spadnul z linky. A já jsem se vás chtěl zeptat, s čím byste jeli nejdřív na pohotovost nebo na rentgen. A měl to být takový chyták, protože podle boule na čele vy nerozlišujete, s kterým dítětem se jede na úrazovku, na rentgen, na chirurgii, ale je to podle chování a zvracení toho dítěte. Takže čelo my máme docela rádi, čelo je takový nárazník, tam je to nejbezpečnější zóna. Když se dítě spraští, spadne vám z přebalováku z postele, tak vy nejdřív musíte zjistit mechanismus úrazu. To znamená, jestli to bylo z metru, tak je to závažnější, než když dítě zakoplo z vlastní vejšky.
Takže to je první, co hodnotíme. Pak samozřejmě tu bouli. Tak tady všechny ty boule jsou dosti velký, ale pokud to dítě nemá bezvědomí, brečí 20 minut, protože ten brek je dosti dlouhý po tom úrazu, ale pak se chová normálně, fungují ruce, nohy, oči, vědomí, tak nemusíte jezdit nikam. Musím upozornit na to, že dětem se samozřejmě nesmí dávat najíst, ideálně třeba až do večera, jenom 5 porce, půlku rohlíků, dokud nebudou škrábat na lednici, tak jim nic nedáte a jenom malý porce tekutin, protože když se vám to dítě pozvrací, tak nevíte, na čem jste. Zvracení je pro nás signál, že tam může být třeba otřes mozku. Když takhle zatřesete hlavou, tak ten mozek se vám takhle vyroste v té lebce a to způsobí zvracení. Stejně tak krvácení do mozku způsobí nitrolební tlak a pak je vám na zvracení. Takže když je to jenom otřes mozku krátkej, tak se pozvracíte třeba jednorázově za hodinu od toho úrazu. Když tomu dítěti budete pak večer dávat najíst a bude zvracet znova, tak my už nevíme, jestli to je krvácení do mozku, anebo je to ten otřes mozku. Takže je strašně důležitý po těch úrazech hlavy co nejmenší porce těch tekutin. I toho jídla. Občas se říká sledovat velikost zornic, tak velikost zornic je pozdní příznak. Když má dítě jinak velké zornice, takhle, tak to už jste na neurochirurgii a čekáte, až vám někdo otevře lebku. Takže to je pozdní příznak, to funguje u dospěláků. Není to tak, že u těch dětí musíme furt koukat hlavně na ty zorničky. U dětí vždycky sledujeme hlavně chování, to znamená, že to dítě je normální. Normálně vás poznává, komunikuje a tak. Ještě bych upozornil na spavost. Když je dítě spavé, po úrazu v bazénu ho dáte do autosedačky a ono tam záhy usne, když vyjedete autem, tak to není spavost. To dítě prostě usnulo v autě. Takže spavost taky nekontrolujeme, hlavně nás zajímá vždycky to chování a zvracení. Tak to bylo k úrazům hlavy. Samozřejmě ještě upozorním na rentgeny. Rentgeny v dnešní době furt děláme a na rentgenu není vidět mozek. Na rentgenu nevidíte dovnitř, takže jsou zbytečný. Podle posledních guidelinů, my doktoři, jak milujeme guideliny na chirurgii a pediatrii, tak my už ty rentgeny neděláme nikdy. A stejně se furt dělají, protože je rodiče chtějí, občas rodiče mají pocit, že jsme nic neudělali, takže stejně ty rentgeny občas děláme. Ale není na nich vidět mozek, takže když vás nepošlou v nemocnici na rentgen, tak nezoufejte, je k ničemu ten rentgen. Dělají se tak jako ze setrvačnosti, jak to tak v České republice občas chodí, že se něco dělá, proč se to tak vždycky dělávalo, i když je to k ničemu. Tak rentgen hlavy je na nic. Když chcete vidět mozek, musíte do tunelu, musíte na CT, a to znamená dítě napichovat, přeprat to dítě, zavést mu kanilu, přispat ho na to CT, je to náročný a ještě to dítě ozáříme zářením. Takže snažíme se děti neposílat do tunelu na vyšetření mozku, abychom viděli, jak je na tom mozek. A třeba co pro to můžete udělat vy, že po tom úrazu těm dětem nedáte teda tolik najíst. Tak to byly úrazy hlavy. Ještě mrknu, tady napsal něco Míša. Jak dlouho je horečka přes 40 OK, aniž bych startovala AI pohotovost, super dotaz. Tak horečka přes 40 není nikdy OK. Vy sledujete chování a to dítěte. V dnešní době se sráží takzvaně ke komfortu dítěte. Jak dřív se třeba říkalo, že se sráží nad 38,5 nebo podle čísla, tak dneska je to zlatý slovíčko komfort. A komfort má každý dítě jinde. Některé dítě má 38 a ještě si hraje a pije. Některé dítě má 39 a ještě si hraje, pije. Některé dítě má 37,9 a už je úplně mrtvý. Takže každý dítě je speciální, každý dítě se sráží ta horečka zvlášť. Ale když mi napíšete, že dítě má přes 40, tak teď jde o to, jestli jste to správně naměřila, jestli to máte správně změřený, jestli vám to dítě nedalo do čaje někam. Ale když to dítě bude úplně v pořádku, tak asi nemusíte panikařit, ale jinak ta hodnota 40 vypadá zvýšeně. Ale je takový trend ustupovat od těch čísel, takže už tolik neřešíme ty teploměry a ty čísla, ale hlavně chování a stav toho dítěte srážíme ke komfortu dítěte. Takže víte, že ty teploměry jsou i hodně nepřesný, měří to po každý jinak, takže trošku se snažíme odprostit od těch čísel. EEG, vyšetření, to je skalpová čepice, která měří mozkovou aktivitu a na ní se dá vidět nějaký dlouhodobý poškození mozku. Když na EEG je zpomalení, to znamená, že ten mozek je pomalejší, tak máte dlouhodobě poškozený mozek, anebo tam hledáme třeba známky epilepsie. Takže po běžném úrazu hlavy
EEG se nedělá, indikuje se, když by bylo třeba krvácení do hlavy. Když budu mít na CTčku v tunelu, budu mít poškození mozku, tak pak se sleduje tím EEG, jak se ten mozek uzdravuje. Takže sledujeme, jestli byl mozek poškozený trvale nebo ne. Takže EEG je ke sledování dlouhodobého poškození mozku, ale po obyčejném úrazu hlavy, když na CTčku nic není, tak to nemá význam. Nevím, jestli tady je někdo z pojišťovny, nebo nějaký dětský neurolog, nebo někdo, kdo by mě mohl vytahat za skřipec, ale všechny tyhle vyšetření samozřejmě jsou dobře zaplacený. Stejně jako mě, když přijde pacient a já mu píchnu CRP, tak hnedka zkasíruju za to několik stovek korun, takže EEG je taky dobře placený vyšetření. Takže samozřejmě jsem zažil, že i EEG se dělá po běžném úrazu hlavy, protože je to dobře zaplacený, ale je to k ničemu. Takže nevím, jestli ta narážka trošku není nad užívání některých vyšetření, i když to třeba není nutný pro to dítě. Já mám rád takovéhle zákulisní informace, klidně vám to takhle řeknu na rovinu. Myslím si, že to je ve všech oborech, že se občas dělá něco nesmyslně navíc, anebo tak. Pokud mi lékař po úrazu hlavy řekne budit v noci, kontrolovat, co mám sledovat? Je to přesně, jak jste napsala, Jaroslavo, děkuji. Stačí, že vzbudí a žije. Přesně tak. Ty zornice stačí, že jsou stejně velký, nemusíte tam nějak svítit baterkama, nic řešit. Stačí, že to dítě je prostě v pohodě, je normální a že se vzbudí a žije. Interval jsou 3 hodiny, takže když to dítě jde spát v 9, tak byste si ho měli vzbudit o půlnoci a třeba ve 3 ráno. Jo, třeba 3krát za noc po úrazu hlavy. Občas rodiče mají pocit, že dítě nesmí nechat usnout, tak samozřejmě smíte. Když úraz hlavy je večer, tak dítě může spát celou noc, jenom ho 3krát vzbudíte. Nemusíte ho takhle držet vzhůru. Neusínej. Tak musím říct, že dotazy super. Pokračujeme dál. Jdeme na laryngitidu. To mám pocit, že je nejčastější příčina dušnosti, kterou asi každý zažil. Nebo pokud ne, tak věřím, že většina rodičů to zažije, to se skoro nevyhne nikomu. Je to typický onemocnění, který se stává v zimě, stává se to v noci a je to virový, je to infekční onemocnění. Důležité je říct, že to není alergie. Koukněte tady na tom obrázku, jsou oteklé hlasivky a když je to otok uvnitř, vy potřebujete léčit ten otok uvnitř, to znamená studeným vzduchem. Když budu dýchat studený vzduch, tak mi to tadyhle splaskne, je to tady uvnitř. Všechny léky, které jsou na plíce, třeba Ventolin nebo Berodual nebo tak na to nefungují, protože ty léčí plíce, vy léčíte otok tady v krku. Takže na to funguje kortikoid a fungují na to studený vzduch. Stejně tak jako Dithiaden a Fenistil, léky na alergii na to nefungují, protože to není alergický otok. Ten otok je způsobený virem, takže na tohle funguje kortikoid a studený vzduch. Ty kortikoidy jsou na recept, to znamená, že rodiče je většinou nemají, ale když to jednou zažijete, skončíte v nemocnici, tak vám to napíšou a příště už ten recept mít budete. Tak já se podívám na časomíru, jak si stojíme. Máme 20 minut, uteklo. Já bych si tady dovolil teda malou odbočku. Tady mám takový baťůžek s lékama. Pojďme si tady něco takhle uklohnit, jo? Vidíte mě ještě? Dobře. Tak mrkněte, tadyhle to je Fortekortin, to je kortikoid, který je na recept. Tady mám mističku, která je na vajíčko na měko. Tak jedna tady ta tableta, máte to, kdybyste to někdo pak zapomněl, je to napsané v téhleté knize, kterou můžete vyhrát. Tak jednu tu tabletu si tam takhle šoupnu do toho a ta jedna tableta je na 8 kg. Takže když vaše dítě takhle dělá má laryngitidu, tak vy byste mu takhle dali jednu tu tabletku. Pak si vezmete nurofenovou stříkačku a pak je ideální nějaká sladká šťáva nebo nějaký čaj. Tak já tady mám čaj, ale pro dítě je lepší něco sladkého, aby to dítě vypilo. Takhle si tam trošičku natáhnu. Teď to takhle cáknu. Takhle s tím trošičku takhle zatočím. A takhle my dětem podáváme všechny léky. Kortikoidy, Dithiaden. Když chcete dítěti něco podat, tak blbý je to dávat na žičce. To dítě vám někde bude uhybat. Takže dětem všechno dáváme takhle ve stříkačce.
Takže tady mám teďka rozpuštěný jeden Fortekortin, to je kortikoid na 8-kilový dítě, když má laryngitidu. Kdyby tu laryngitidu mělo dítě, co má 16 kg, tak mu dám 2 ty tablety. Takže se mi to hezky počítá. Takhle to natáhnu tou stříkačkou a můžu takhle to dávat tomu dítěti a ono mi to krásně takhle vypije. Jo, takhle. Takže takhle to můžete podat tomu dítěti. Všechny léky se snažíme dětem dávat do pusy. Možná znáte kortikoidový čípek Rectodelt, tak ten se podává, když dítě se dusí, když je opravdu modrý jako švestka, když ho bodne včela někde do krku, když je anafylaktická reakce, alergická reakce, tak ten Rectodelt to je SOS kortikoid a z toho se nikdy neuždibuje, protože vy potřebujete to dítě životně zachránit, proto se z těch čípků neuždibuje kousek, ale do toho zadku se dávají celý. Když to dítě má laryngitidu a jenom vám takhle párkrát hýkne v pokojíčku, tak mu nebudete rvát hnedka čípek, ale budete ho léčit takhle do pusy, protože u čípku nikdy nevíte, jestli vám ho nevykadí za 5 minut. Nevíte, jestli ten čípek zabere. Když to tadyhle je to dělané na vstřebávání léku, takže všechny děti léčíme prioritně do žaludku a do tenkého střeva. Tady je to na léky dělaný. Zadek není dělaný na vstřebávání léku. Zadek je nouzovka. Ještě, jestli si někdo všimnul, tak já jsem si dal ten kortikoid, jestli to někomu přišlo divný, tím se vám snažím demonstrovat, proč existuje takové obecné povědomí kortikofobie, to je strach z kortikoidů. A stejně tak jako strach z očkování, tak kortikoidy jsou přirozené látky, které se vám tvoří v nadledvinách a není to nic cizího pro tělo, není to nic nebezpečného. Kortikoidy vadí, když máte ekzém a budete si to patlat 365 dní v roce, tak vám ta kůže chcípne. Když si ten kortikoid dáte jednorázově, tak vám může třeba zachránit život, třeba vám zachrání tady ten otok při té laryngitidě. Takže kortikoidy jsou tělu vlastní léky, ale musíte je dávat vždycky jednorázově a ne takhle dlouhodobě, jako se to kdysi dávalo na ten ekzém. Máte to zase napsané v té knize v kapitole kortikoidy. Tak to byla laryngitida. Ještě bych jenom zmínil, jestli víte s tím studeným vzduchem, ten studený vzduch samozřejmě to nevyléčí trvale. To znamená, vy když půjdete s tím dítětem ven, tak vy to vylečíte na chvilku, ale pak půjdete do ložnice a za hodinu vás dítě vzbudí znova, že se zase dusí. Takže dokud nebudete mít ten kortikoid, tak to nevyřešíte nikdy. Proto často skončíte v nemocnici, ale my už vám na příště, už vám pak ty léky napíšeme. Určitě to patří do každé lékárničky, alergická reakce, anafylaktická reakce, bodnutí vosou, kousne vás had, jo, nebo nějaká velká alergická reakce, takže to by tam mělo patřit. Chápu, že to je na recept, ale myslím si, že je budoucnost, aby to lidi měli. Zadek je nouzovka, píšeme si Lucko správně, je to tak. Jsou nějaké léky pro děti, které se nesmí rozpouštět nebo drtit, tak samozřejmě něco, co je dělané už v sirupech, tak už to není potřeba, že to v sirupech je, ale my v pediatrii často používáme Dithiaden, což je silný lék na alergii a je to taky lék, který trošku to dítě utlumí. My u té laryngitidy někdy dítěti dáme Dithiaden, protože se mu to stane ve 2 v noci a my chceme, aby to dítě zase šlo spát. Takže i u laryngitidy někdy dáme Dithiaden, ale kvůli tomu tlumícímu efektu, ne kvůli tomu, že by to pomohlo na ten otok. Takže často drtíme třeba Dithiaden, často takhle rozpouštíme Fortekortin. Když jsou něco potahované tablety, tak byste to dělat neměli, ale za covidu jsme zjistili, že se dá nadrtit kdeco, i potahované tablety. My vždycky řešíme takhle na misce vah, že potřebujeme hlavně, aby to pomohlo a až pak řešíme, jestli jsme to udělali úplně správně, ale nejdřív musíme zachránit to dítě. Takže samozřejmě nesnažíme se drtit to, co se nemá drtit. Nemohla jsem darovat krev kvůli tomu, že jsem užíval kortikoid 20 let zpátky. To je speciální otázka, to asi teďka přeskočím. To je moc specifický na mě, takže to není moc, to teďka je mimo moje pediatrické téma, tak se omlouvám, když tak na konci. Tady ještě jsem chtěl zmínit s tou laryngitidou, když jenom otevřete okno, tak většinou takhle budu stát u okna, tak vám bude zima na to dítě, vám bude zima a vy za chvilku zase zavřete. A ta léčba je neefektivní, takže je lepší opravdu vzít čepici, šálu a jít úplně na balkon, před dům, jít ven, protože tam spíš ten vzduch jako dejcháte a není to tak jenom, že vám je takhle zima a vy to okno zase rychle zavřete. Takže jenom otevřít okno nebo lednici, mrazák většinou nestačí, většinou musíte jít opravdu ven. Dostáváme se
Krýma, kašel, bolest ucha, konjunktivitida, zánět spojivek. To všechno má společnou nádobu a to je nos. Nos je taková centrální ventilace. Jestli vidíte tady to zelený, tak to jsou chrchly, to jsou hleny, které se tvoří. A všechny, takhle, jak vám tady kapou dozadu na ty hlasivky, tak jestli víte, co to způsobuje. Kašel. Kašel, děkuji. Já jsem chviličku čekal, jestli někdo i bude tak akční a připojí se, díky Věro. Takže rýma způsobuje kašel asi z 90%. Vy, když přijdete k doktorovi s kašlem, tak doktor si takhle vezme fonendoskop. V dnešní době se to jmenuje fonendoskop. Stetoskop bylo takový, jak se poslouchalo takhle to břicho těhotný, tak stetoskop už neříkáme, teď je to fonendoskop. A já tě takhle poslouchám plíce toho dítěte. A když jsou plíce v pořádku, tak řekneme, že ten kašel je z rýmy a plíce neléčíme. Takže od toho je tam doktor, aby vám řekl, odkud ten kašel vane. Jestli kašel je od plic, anebo kašel je z rýmy. A když je z rýmy, tak léčíme rýmu a nedáváme žádný mukolytika, to znamená léky na vykašlávání. Bohužel, jak jsme si tady koukali na ty zelený chrchly, jak to kape, tak když s tím půjdete třeba do lékárny a řeknete, že to zní jako vlhký kašel, protože vidíte, že to jsou vlhké kapky, tak skončíte někdy s mukosolovanem a máte špatnou léčbu. Nebo ACC, Erdomet, nějaký mukolytika, který zkrátka na to nejsou vhodný. Takže pozor, abyste někdy špatně vlhký kašel, který je z rýmy, neléčili špatně. Takže to by byla chyba. Když máte kašel z rýmy, tak musíte zkrátka vylečit tu rýmu. Když si představíte ještě, že si dítě lehne na záda, to znamená, že dítě si lehne, tak vidíte, že ono mu to bude zatejkat a proto ty děti často kašlou večer. Vy přijdete k doktorovi a řeknete, mě vždycky kašle večer, tak je to daný gravitací, vidíte to tady na tom obrázku. A bohužel se stává takový nešvar, že vás nějaký doktor odpálkuje a řekne vám, tak dávejte fenistil na noc. Jo? Protože fenistil je takový jako, trošku to tlumí a je to na alergii. A kdyby tady ty chrchly byly z alergické příčiny, to znamená teďka, když je alergická sezóna, tak to může pomoct, ale ten fenistil byste měli dávat 2krát denně, ráno a večer. Když budete dávat fenistil jenom na večer a nebude to z alergie, tak to neudělá vůbec nic. Takže zase opatrně tady s tím trendem, který známe. Takže když si dítě lehne na záda a začne kašlat, tak je to rýmou a fenistil na noc to určitě nespraví, pokud to není alergická příčina. Tady se ještě mrkneme na neprůchodný nosy jako horečka. Já bych upozornil, že rodiče mají takový 3 největší priority, co u dětí spěchá. První je neutřený zadek, takže když má dítě neutřený zadek, tak si nenecháte dítě běhat někde po bytě, protože máte strach, kde se obtiskne. Druhý, co rodiče řešejí, jsou vyčištěný zuby. Žádný rodič nenechá dítě spát s nevyčištěnýma zubama, to berou jako velkou prioritu. A do třetice bych potřeboval právě, abys tam dostal do toho pořadníku neprůchodný nos. Když má dítě takhle neprůchodný nos, úplně ucpaný, nedejchá vůbec, tak je to akutní stav, který byste měli vyřešit. Stejně jako když je horečka, tak dáte léky na horečku, tak neprůchodný nos je stav, který by se měl vyřešit. Neměli byste to nechat ani den bejt, natož přes víkend, natož když má dítě zvětšenou nosní mandli a někdo vám řekne, že z nosní mandle dítě vyroste, tak nevyroste, tak jste to dítě poškodili vědomě. My občas zvažujeme, nebo trošku to tady přeháním, ale když někdo nenechá operovat dítěti s většinou nosní mandly, tak je to skoro na ospod, protože opravdu vědomě poškozujete to dítě. Vy byste, z toho nejde vyrůst, jo, z té neprůchodnosti. Já někdy říkám, kdybyste měli u auta ucpaný vejfuk, tak taky s autem nejedete na prodloužený víkend a řeknete si, dítě ucpaný jenom vejfuk. No tak snad to zvládnu do těch Krkonoš a zpátky. Tak stejně tak s neprůchodným ucpaným nosem musíte něco dělat, je to akutní stav jako horečka. Dřív byly tady ty kapky, co tady na ně ukazuju dole, to už dneska se s tím nesetkáte, ty byly velmi nepraktický. Dneska existuje to, co je tady uprostřed a jsou 2 krabičky, buď je tady vidět sprej, anebo je tady vidět kapky. Takže když vám u doktora řekneme nosní kapky, tak tím myslíme vždycky tohle. Já je tady taky někde mám v tom baťušku nachystaný. Tady je dobrá taková finta, tady, že buď je napsaný na tom sprej nebo kapky, ono to vypadá stejně. A ten sprej se teda dává nahoru, když tu ty nosní kapky se kapou dolů. Tak já si tady pro ně šáhnu do svého kouzelného baťohu. Na těch nosních kapkách, třeba tady ten Nasivin Sensitive je napsaný nosní kapky,
A funguje to tak, že se to do toho dítěte kape takhle. Jestli to je vidět, jo? Je to strašně šikovný. Vy, když to dítě třeba máte zakleknutý nebo je těžký to dítě někdy přeprat, jste sami doma, tak se to aplikuje takhle hlavou dolů. Nemusíte dělat žádný mezistřiky. Takže tady to je asi největší vynález pediatrie. Takže když napíšeme někdy nosní kapky, tak myslíme vždycky tohle, ať to vypadá jako sprej. Nezaměňovat s mořskou vodou, to je něco úplně jiného. Takže nosní kapky jsou tohle, to máme rádi, a kape se to takhle hlavou dolů. Takže to by mělo patřit do každé lékárničky. Tady jsme si říkali, že neprůchodný nos je jako horečka, to byste neměli nechat o víkendu bejt, když je úplně neprůchodný nos. Zaděláváte si pak na nějaký obtíže, ke kterým se dostaneme. Jdu se podívat, co tady píše Pepa. Podávání léku do zadku. Nás cílí, že dávat šípky v tom případě proti horice do zadku. Nesmím. To orálně to asi ne. Pepo, píšete to perfektně, opravdu ten zadek je nevypočítatelný, tam nikdy nevíte, kolik se toho vstřebá, některé dítě může mít zácpu, některý průjem, často to rodiče ten čípek špatně zavedou jenom palcem a pak se to rozpustí v kanále a máte šlem v pamprsce, takže my opravdu ten zadek nemáme rádi, je to nouzovka. Takže jsem rád, že ve Španělsku, nebo mrzí mě, že vás sjeli, ale říkají to správně. Rozpoznat suchý a vlhký kašel. To je samozřejmě složitý. Já se snažím, mám o tom zase kapitolu, zase o tom kapitola v knížce, o tom kašli. Vy kašel musíte rozpoznat buď tu příčinu. Když je kašel od plic, tak musíte léčit mukolytikama, léčíte plíce. A když je kašel, takzvaný ten, jak píšete, suchej, dráždivý, zbytečný, otravný, dítě kašle furt, tak vy se snažíte v mozku snížit tu frekvenci toho kašlání. Takže není důležitý vlhkej a suchej, ale spíš berte ty léky, jako co chcete udělat. Jeden lék očišťuje plíce, to jsou ty mukolytika, a druhý lék v mozku zastavuje kašlání. To jsou ty antitusika, třeba kodein, robitussin antitusikum, levopront. Ale když ten kašlací reflex zastavíte, tak si to dítě můžete utopit v tom kašli. Vy zase potřebujete, aby to dítě odkašlávalo, když se topí těma hlenama. Takže my už nerozpoznáváme tolik ten kašel na vlhký a suchý, ale máme dva druhy léků. Buď tlumíme kašlací reflex, anebo očišťujeme plíce. Ale to rozpoznávání kašle na suchý a vlhký už se dneska moc nepoužívá. My potřebujeme vědět, co chceme léčit, co chceme udělat. Konvička je v pohodě, konvička je docela náročná technika, je to nízkotlaková. Když si toto dítě naučíte, tak třeba na zadní rýmu je to perfektní, že to obtejká tu přepážku, ale je to někdy náročný pro děti, takže konvičkování necháváme podle schopnosti rodičů. Někteří rodiče to mají rádi, někdo to nemá rád. Já se přiznám, že já to používám spíš u dospěláků, úplně do toho ty malé děti netlačím. Mám pocit, že to jde i bez toho. Na odstranění nosních mandlí se hnedka dostaneme v dalším slajdu. Mořská voda není náhražka léků. Pozor, tady to, co je na obrázku, moc nedoporučujeme. Pozor na všechny sterimary, fyziomary, libenary. Někdy máme pocit, že jsou to trošku takový paraziti na pediatrii. To jsou různý probiotika, strašně moc firem, sirupy na imunitu, mořské vody. Všechno to jsou léky, kde ten účinek není úplně prokázaný. Ty studie jsou vždycky takový, jakože možná to pomáhá. A mořská voda je něco jako hygienická technika, když si myjete ruce mejdlem, tak mořská voda je jako, vy si umyjete ty dutiny a nos, si vypláchnete a umyjete a musíte ji zase odsát. Musíte ji buď vysmrkat, anebo tu mořskou vodu musíte odsát, ale není to zázračný nějaký lék na rýmu. Jo, když je ucpaný, neprůchodný, tak nosní kapky a mořská voda je spíš na takový výplachy, proplachy. Tak. Teď myslím, že bude tady ještě chci ukázat, jak vypadá tomuhle obrázku. Říkáme, rodiče tomu říkají, já nic neodsaju. Oni přijdou s dítětem a my říkáme, že má dítě rýmu a rodiče, ale já nic neodsaju. Tak to vypadá takhle. To jsou oteklý sliznice. Kdybyste šli na ORL, tak vám takhle otevřou ten nos a vy uvidíte takhle, jak ty sliznice dolejhají na sebe. Tak tady nemá smysl do toho stříkat mořskou vodu. To nic neuděláte, tady musíte rovnou aplikovat nosní kapky. Ty dekongestenční, třeba tady nějaký tady ten nasivin. Takže tomuhle my říkáme, když rodiče říkají, já nic neodsaju. Tak to je ucpaný neprůchodný nos. Tak, tady ještě nějaký dotaz. Neprůchodný nos. Nasiviný ok. Je v pořádku. Nasivin, ty kapky. Ano, prosím. Ano. V pořádku.
Teď přesně nerozumím. Když je tady ta situace, můžou to být Nasivin, Otrivin, Olint, je mi jedno jaká značka, ale musí to být dekongescenční nosní kapky. Tady s mořskou vodou to nemá žádný účinek, tohle. To je jako kdybyste opláchli stěnu. Tak, Děkuji. závislost na nosních kapkách, závislost se rozvíjí hlavně dospělákům, protože ty si to aplikujou sami a vy si to tam aplikujete třeba týden v kuse a vy se na to stanete závislým, zvyšujete tu dávku. Závislost u dětí je vzácná, nikdy jsem to nezažil, je to takový strašák, který používají ty farmafirmy, třeba ta mořská voda, který říkají pozor, bude závislost na nosních sprejích, tak dávejte mořskou vodu. Takže mořská voda má, takhle je indikace nosních kapek a takhle je indikace mořské vody. Nejde to, je to něco jiného. Je to jako kdybyste, nejde to zkrátka zaměnit, takže jak vy tady píšete závislost na nosních kapkách, jsem nikdy u dětí nezažil. Známe závislost na sprejích a tu mají adolescenti, třeba 15letí děti, kteří si to sami sprejujou, nějaký školáci, kteří si to stříkají každý den na noc, nebo když jdou do školy, nebo dospěláci si to dávají na noc, aby usnuli, aby měli průchodný nos, ale u dětí na těch kapkách se to neděje. To si to musí ty děti sami aplikovat, aby si to dávali tak často. Takže to je pozor spíš takový strašák, to používají ty firmy na tu mořskou vodu, ale jinak ta závislost je na těch sprejích až u adolescentů. To dítě si to přece samo tam nekape, vy to máte v rukou, jak to tomu dítěti aplikujete. Tak a Bendovy kapky jsou širokospektrý antibiotika, stejně jako Pamikon nebo Frakosan, takže to jsou léky na sinusitidu, to je zánět paranasálních dutin, tak na to jsou Bendovy kapky, měl by je indikovat doktor z ORL, který ví, že máte sinusitidu. Není to lék na rýmu a není to lék na zelenou rýmu. Takže s Bendovými kapkama opatrně, když je budete používat často, tak si to tam všechno vymlátíte, ty hodné bakterie a budete mít ty rýmy opakovaně. Tak teď dáme rychlou nosní mandli. Vidíte tady nosní mandle, jak je takhle hodně zvětšená. Ta způsobuje jednak neprůchodnost toho nosu. To znamená, že vy, když je neprůchodné, budete mít otevřenou pusu. Abyste věděli, na ORL se vám tam koukne doktor, buď se tam koukne kamerou zpředu, anebo tam koukne takhle ze spoda. A když je nosní mandle zvětšená, musí vám jasně říct, jestli překáží, anebo nepřekáží. Když překáží, tak vždycky ta operace pomůže. Pokud nepřekáží, tak je operace k ničemu. Je to úplně, tady zrovna v tomhle případě černobílý. Občas vám může říct, že překáží trochu a budete stříkat nějaký kortikoidový sprej, Avamis, Momox, něco takového třeba na půl roku a pak zjistíte, jestli na tu operaci půjdete nebo ne. Ale když ta nosní mandle překáží, nikdy z ní nejde vyrůst. Nemůžete počkat od 3 let až do 9 let, jak to dítě vyroste, to jste to dítě vědomě poškodili. Takže pokud nosní mandle překáží, tak je potřeba ji odstranit, jinak poškozujete to dítě. Za tou nosní mandlí je schovaná Eustachova trubice, proto všechny děti, co mají zvětšenou nosní mandli, tak mají časté bolesti a záněty středního ucha. Stejně tak, jak mají tu neprůchodnost. Jak dejcháte pusou, tak filtr přeberou krční mandle, takže všechny děti, co mají zvětšený nosní, tak mají často potom zvětšený i krční. A vy nevíte, co dřív operovat. Protože řeknete, no to dítě má zvětšený i nosní, i krční, tak když máte zvětšený krční, tak jste prošvihli tu nosní. To už je jakoby efekt toho, že jste to prošvihli. Takže často my první vidíme zvětšený krční a pak až nás trkne, aha, tak ono to dítě asi mělo zvětšenou tu nosní. Takže to už je prošvihnutá operace ty nosní. Ještě bych vyvrátil jednu legendu. Říká se, že nosní mandle dorůstá, tak to se stávalo dřív, když se to operovalo takhle na chodbě, jak vám to někdo vytrhnul lžičkou, takhle krve jak z vola, tak to byly špatně udlané operace a že tam nějaká tkáň zůstala. Když to dneska se to dělá v celkové narkóze, je to nejčastější pediatrická operace, která se dělá a nikdy ta nosní mandle nedoroste. Ona jenom takhle přeepitelizuje, to znamená, že tam, kde chybí, tak se vytvoří jakoby nová vrstvička toho epitelu, ale nikdy to není tak, že byste šli znova na tu operaci, protože nikdy nedoroste tak, aby bylo znova co tam utrhnout. Takže to je zase takový druhý mýtus, když vám řekne sousedka, prosím tě na to nechoď, ona dorůstá, jo, tak to neradi slyšíme. To jsou lidi, kteří nám kazejí práci. Takže nosní mandle, když je správně odoperovaná, tak nikdy nedoroste. Nosní mandle je filtr, je to jako když máte jakýkoliv filtr někde, tak ona vás chrání, je to imunitní tkáň. Nos je na dechání,
já cokoliv, co dejchám, tak mi to přefiltruje nos a v té nosní mandli se mi zastavují bakterie, zastavují se mi infekce, takže to je vstupní jako filtr do těla. Když ta nos nefunguje, tak to dělají ty krční, takže se mi zvětšejí ty krční. Takže nosní mandle taky generuje hlen. Když se podíváte, ta nosní mandle tak zase kape na ty průdušky hlasivky, takže kdo má velkou nosní mandli, tak furt má kašel a rýmu. Takže často ta operace taky pomůže zbavit se chronického kašle a rýmy. Tady máme zánět konjunktivitidu. Když se podíváte, jestli se vám někdy takhle dítě vzbudilo s takhle hnisem v oku, tak vy byste měli to oko umýt, ideálně Okuflash, Ophthalmoseptonex, cokoliv, co najdete, může to být i bez receptu. A chtěl bych upozornit na to, když se podíváte, jak ten nos je propojený s těma slznejma kanálkama, tak vždycky, když léčíte něco takhle v oku, tak nezapomínejte kapat Nasivin takhle do ty dírky, jinak to oko nevyléčíte. Chodí nám někdy rodiče, že kapou hlavně antibiotické kapky nebo něco do oka už 3 dny a zapomněli u toho léčit nos. Takže když léčíte hnis v oku, musíte vždycky u toho léčit ten nos, aby tady ty slzy měly kudy odtékat. V dnešní době na očním už se tolik nedělají ty operace, ty sondáž slzných kanálků, protože to často léčíme třeba Nasivinem, dekongescenčníma kapkama, takže ten oční výkon už se taky moc nedělá. Takže jenom jsem chtěl upozornit zase, že Nasivin patří do lékárničky, když to antibiotické kapky do oka většinou nejsou potřeba, většinou to za 2 dny vyléčíte Ophthalmoseptonexem, který je bez receptu, nosní kapky bez receptu. Takže třeba vám to ušetří cestu na pohotovost. Hodné operovat nejdříve krční. Jak je to s těma krčníma nosníma mandlema? Ty krční jsou zvětšený tím, že překážela ta nosní. To znamená, že většinou je potřeba odstranit tu nosní mandly a bohužel ty krční většinou už zůstanou zvětšený, to už se to prošvihlo. Někdy se seřezávají, to je takzvaná tonzilotomie a ne tonzilektomie. Ektomie je, že jsou úplně venku, tonzilotomie je, že se jenom zmenšej. Takže samozřejmě vy potřebujete zprůchodnit ten nos, takže ta nosní mandle je důležitější na to odstranění. Ty krční jsou většinou kosmetický. Oni jsou buď vošklivý, smrděj, nebo jsou hnusný, překážej, ale ten výkon není tak důležitý. Když toto nosní je opravdu zprůchodnění dýchacích cest, tady se k tomu vrátím, vy potřebujete, aby tady to dejchalo. Takže ta nosní mandle je v podstatě nutný výkon. To musíte, jinak to dítě opravdu se bude špatně vyvíjet. Ty krční, ty tam většinou jsou spíš trošku kosmetický efekt. Takže se první operuje ta nosní. Ale zase mohl bych říct, že to je individuální, to bychom museli zkonzultovat jako ten případ zvlášť. Jak může dítě používat Nasivin? Nasivin se nedává nikdy. Když vám to napíšou na tu krabičku, tak oni vám napíšou třeba 3krát denně, max 7 dní. Tak není to tak pravda. Vy to nikdy nepoužíváte 3krát denně 7 dní. Vy to používáte, když dítě otevře pusu, tak potřebuji zprůchodnit nos. To znamená, že dítě položím na záda, musím nechat, aby mu to proteklo a to dítě zavře pusu. My máme na pediatrii test, že zavřeme takhle pusu na 30 vteřin a když to dítě udechá nosem, tak léčíte správně. Když vám dítě udá tohle, tak to znamená, že léčíte špatně, protože ten nos je neprůchodný. Takže Nasivin se používá vždycky podle potřeby. Není to, že max 7 dní, ale můžete to používat 4 dny v kuse, pak den pauzu, pak 2 dny, jeden den 7krát a jeden den 2krát. Dává se to vždycky podle potřeby. Vy to máte ve svých rukou a to dítě se na tom nestane závislým, protože vy to používáte. Když už jste adolescent a stříkáte si to sami a stříkáte si to blbě, tak se na to můžete stát závislí, protože si na to zvyknete, že to používáte moc dlouho. Takže oni v lékárně vám tam správně napíšou max 7 dní, ale my to nikdy nepoužíváme 7 dní. Používáme to podle potřeby, podle otevřené pusy. Tady ještě se dostanu teda k bolesti ucha. Tady se podíváte, že nos je spojený s eustachovou trubicí, takže zase, když tady se mi to ucpe hlenem, tak to začne bolet ten bubínek zevnitř. Z toho důvodu, když je zánět středního ucha nebo bolest ucha, tak léčíme středem, to znamená Nasivinem. Vidíte, ten Nasivin už má asi 3. využití. Samozřejmě může to být Otrivin, Olint, jiný dekongescenční kapky. Ale když pojedete na pohotovost a budete chtít Otobacid, to jsou kapky do ucha s lidokainem na bolest, tak vy vyléčíte tady ten zvukovod zvenku, ale tam žádný problém není.
Takže pozor na to, rodiče často, když bolí ucho, se rozjedou na pohotovost, že chtějí kapky do ucha, ale ta bolest je způsobena zevnitř. Koukněte tady tou krátkou trubičkou, takže léčíme zevnitř. Takže jelikož je to bolest ucha, tak dám třeba Nurofen, a aby to tady splasklo, tak dám Nasivin a ještě bych měl napolohovat tu hlavu, aby mi to doteklo hezky k tomu uchu. Takže zase bych vám ušetřil třeba cestu, když dítě bolí ucho, tak dám Nasivin Nurofen a hodinu počkám na ten efekt. Tady jsou omyly a chyby, tady je spása v tom otobacidu. Rodiče někdy mají pocit, že potřebují ten Otipax, otobacid, že potřebují ty kapky do ucha, ale ty opravdu léčí jenom zvukovod. A v tom zvukovodu žádný problém není. Problém je zevnitř. Je to tady i napsaný v příbalovém letáku, že otobacid je jenom pomocný lék s nosními kapkami pro dekongescenci sliznic. Takže základ té léčby bolesti ucha je ten Nasivin a ne ten otobacid, pro který rodiče často jedou, i když je na recept. Takže možná jste si zase ušetřili cestu, možná na dovolenou si vezmete Nurofen Nasivin a nebudete potřebovat Otipax nebo otobacid. Tak a máme tady poslední 2 kapitolky. Jedno je zvracení, mrknu se na čas. Paráda. Zvracení je z 90% nezávažný příznak. Děti takzvaně blejou furt. Děti blejou ze sluníčka, přejedi se, mají rotaviry, mají úžeh. Dítěti vyroste horečka, tak se u toho pozvrací, dítě se pozvrací, u toho mu vyskočí horečka a zvracení jde vždycky ruku v ruce. To jsou takové 2 spojené nádoby. Tak my potřebujeme odlišit 2 důležité věci a to je krvácení do mozku, takže když dítě zvrací, tak se musí vědět, že mi nespadlo někde z betonu. A cukrovka, proto třeba sanitáci vám vždycky píchnou glykémii z prstu, když přivezou dítě, co zvrací, tak vždycky víme, že má glykémii 5, že nemá cukrovku. Takže to jsou takové nejzávažnější věci, na které dáváme pozor u zvracení, jinak zvracení většinou nezávažný a zvracení se léčí lačněním, to znamená, když žaludek vyhazuje ven, tak já tam nic nepřihazuju a ono to přestane. Rozdíl je dehydratace. Dehydratace se léčí kapačkou a zvracení se léčí lačněním. Pozor, abyste to takhle nezaměnili, že zvracení léčíte kapačkou. Jo? Zvracení lačněním, dehydratace kapačkou a nemůžete to takhle vykřížit, protože ne každý zvracení udělá dehydrataci. Když vyhodíte obsah žaludku, tak z vaší hydratací to nehne. Super. Děkuju. Tak, ještě tady jenom se vrátím k nosní mandli. Pediatrička mi sdělila, v 9 nosní mandle operovat nemáme, že v tom už budou sami děti nemocné zmenšovat. V 9 letech nosní mandle těžko říct, jestli to teda není dávno prošvihnutá nosní mandle. Většinou nosní mandle se operují mezi od 3 do 5 let u malých dětí. Jak říkám, je to nejčastější dětská operace, kterou děláme na pediatrii. Dělá se každý týden furt a furt. A ta nosní mandle se nikdy nezmenšuje, ale ono roste to tělo okolo, takže ta nosní mandle tam furt sedí a vyroste to dítě okolo. Ale vy na to nemůžete čekat, až to dítě vyroste, proto se odstraňují. Takže když nebude už dítě nemocné zmenšovat, moc mi to nedává smysl ta hláška, ale chápu, že v 9 letech třeba už je pozdě, že už si na toto dítě tak zvyklo, ale jestli to dítě už jakoby není poškozené. Ale zase neměl by do toho mluvit pediatr, měl by do toho mluvit lékař z ORL, který tam vidí dovnitř. Jo? To by vám pediatr by to neměl rozhodovat. Tak tady mám takový příběh o zvracení. Já mám rád tady ten obrázek. Schválně, jestli to z něj trošku i cítíte. Tak představte si, že je 9 večer. Mám tady dítě, který už je takový přiteplený a už mi moc nejí večeři a jdeme si lehnout. V 11 večer se probudí a pobleje mě. Pobleje polštář, všechno možný. Tak já to všechno uklidím, přestrojím postel a už je půlnoc, převlíknul jsem postel, šli jsme do jiného pokojíčku, protože tam už nejdu. A teď potřebuji od vás vědět, co musím nezbytně udělat. Teďka je půlnoc, dítě se mi úplně celý pozvracelo a chci si jít lehnout. Tak jestli vás někoho napadne, co je to nejdůležitější, co musím udělat o půlnoci, když mi dítě od 11 do půlnoci zvracelo a už si chci jít lehnout. Tak klidně se pojďte někdo přihlásit, můžete házet cokoliv, zachovat klid skvělé, připravit si lavor skvělé, prostěradlo skvělé, dehydratace napít, tak tady na to musím upozornit, to právě ne. Když po zvracení dítěti dáte napít, tak se vám může poblejit znova. Takže
Když dítě zvrací, nic dávat nemusíte, nenechávat dítě samo skvěle, převlíknout ho skvěle, dát mu napít, pozor s tím pitím, můžete, ale může se vám pobléct znova, takže spíš nedáváme nic. A pak se mi líbilo, tak já už to teda řeknu, zvýšená poloha, u takhle malých dětí se moc zvýšená poloha dělat nedá, ale myslíte to správně, ale ta zvýšená poloha není úplně alfa omega, takže teďka potřebuji v tom chatu věc zase zpátky nahoru a první, kdo napsal to nejsprávnější je Silvia Luknárová, odměřit teplotu. Vy potřebujete to dítě, já jsem vám říkal, že už v těch 9 bylo přiteplený a teďka je půlnoc a může mít třeba 37,9 a my půjdeme spát a v 1, ve 2 ráno už bude mít třeba 39,40 a tam hrozí ta dehydratace podcením. Nejčastější příčina dehydratace u dítěte je průjem. Když kadíte, tak to je spousta tekutin. Druhá nejčastější příčina je pocení. To dítě je úplně jako kamna. Vy jste pak celý mokrý od toho dítěte, že to dítě se vypotilo. Takže když dítě zvrací, tak hrozí dehydratace pocením s tou horečkou. To zvracení ono už zvracet nebude. Takže, jak napsala Silvia, změřit teplotu a případně mu rovnou o půlnoci dám čípek nebo mu dám sirup, ale musím se zbavit té horečky, musím se zbavit už i zvýšené teploty. Jinak se mi to dítě do rána vypotí a ráno pojedem na kapačku, že mám dehydrataci z té teploty, protože jsem spal jako špalek. Takže správně, Silvie, změřit teplotu a dát něco na teplotu. Zvýšená poloha, jak říkám, to není úplně u takhle malých dětí. Zkontrolovat, že nezvrací, no nic mu nedáte. Průjem zvracení, to jde někdy ruku v ruce, vyvýšená poloha, nespalo na zádech, nemělo by odvést pozornost poloha na boku. Takže chtěl jsem slyšet, že o půlnoci musíte dát něco na teplotu, i když má dítě 37,5, jenom zvýšenou, ale vy víte, že bleje, to znamená horečka asi poroste, možná přijde průjem, možná bude růst zase horečka, já mu nebudu dávat nic napít, takže hrozí ta dehydratace. Takže se zbavím i zvýšené teploty. Zvracení je únavný, po zvracení se dřív dávala Coca-Cola, protože tam je hypoglykémie, je tam nízký cukr, tak dneska už Coca-Colu nedáváme, ale dáváme něco sladkého, takže glukopur, sladký čaj, sladký černý čaj bez kofeinu, sladký jiný čaj, cokoliv sladkého je správně. Coca-Colu už moc nedáváme, ale po zvracení zkrátka může být nízký cukr. Časté nedorozumění je, že rodiče často po nás chtějí na pohotovosti něco na zvracení, tak na zvracení koukněte, tady je chlapeček, který očividně je plný energie, ještě se brání, takhle nechte mě bejt, tak ten určitě nemá dehydrataci. Děti, co mají dehydrataci, jsou takhle odevzdaný a dávají vám žílu, abyste je napíchnuli na kapačku, tak to jsou kandidáti na léčbu dehydratace. Ale když se bráníte, tak do těch dětí nic nestrkáme do zadku, nic do nich nepícháme. Takže zvracení se léčí lačněním a ne tím, že mu ještě dáte jednu do zadku za odměnu. Existuje Novetron, to je nový lék, je to na recept, je to rozpustná tableta v puse a zastaví to v mozku pocit na zvracení. Používáme to u léčby třeba rotavirů, používáme to u kinetózy, když jedete serpentínama a dítě se vám pobleje v autě, tak mu dáte tabletku a víte, že už vám nebude dál zvracet. Takže se to používá třeba i v autě, na oddělení. Je to zkrátka v mozku vám to vypne zvracení, takže nesmím to použít třeba u úrazu hlavy, ale můžu to skvěle použít u rotaviru, kdy vím, že to zvracení je zkrátka z nějaký infekční příčiny. Těch tablet je tam 10, doktorům to jde do nákladů, takže vám to většinou nebudou chtít napsat, anebo řeknou, ať si to zaplatíte sami. To balení stojí 5 kg, takže když si to zaplatíte sami, tak máte jednu tabletu za 50 korun a to je to, co my dáváme na pohotovosti dětem, nebo byste to mohli mít třeba v lékárničce. Takže když zvracení vyléčím za 50 korun, anebo na pohotovosti za 90, tak vlastně je to furt levnější. Když jedete na pohotovost, tak za 90 to dostanete, nebo to můžete mít za 50. Takže doporučuji jako počáteční investici tohle si pořídit do lékárničky. Funguje to skvěle i pro dospěláky, třeba když jste po nějakém večírku nebo mejdanu, tak si to můžete dát, aby vám nebylo blbě na zvracení. Takže to je asi taková budoucnost léčby zvracení. Něco na způsob Kinedrill to není. Kinedrill vás jakoby vypne v uchu, kde máte statogenetický ústrojí, tak Kinedrill je takový vypínač, že jako většinou usnete a dává se do toho kofein,
takže na Kinedril bývají paradoxní reakce. Já už Kinedril v lékárničce nevozím, ani ho nedoporučuji, je to starý lék, takže na kinetózu nebo blbě v autě používáme ten Novetron, ale ten samozřejmě je na recept. Ale je to novější, lepší, ale chápu, ještě tam možná nejsme, ale Kinedril už nepoužíváme. Kinedril mají rádi učitelky, protože ty mají pravomoc to dávat těm dětem na školních výletech. Tak, tady ještě bych jenom zmínil, že průjem nestaví probiotika. Když dítě kadí, tak je to velmi nepříjemný, špatně se to zastavuje. Snažíme se do dítěte dostat smektu, černý uhlí, tasektan, všechno, co do dítě zvládneme napsat, ale dítě, když má průjem, většinou do něj nic nedostaneme, končí to někdy na kapačce, proto se na rotaviry očkuje. Očkování na rotaviry je jenom takový panáček, žádný jehly, takže rotaviry můžou způsobit někdy, že dítě je týden na kapačce v nemocnici, rozpíchaný všechny žíly, je to velmi nepříjemný onemocnění, takže z průjmu máme strach, průjem je nejčastější příčina dehydratace. U průjmu se ztrácí minerály, tady to vidíte na tom střevu vpravo, takže když máte průjem, musí se dávat rehydratační roztoky, které jsou od toho, oni jsou takový slaný, hnusný, protože v nich je ta sůl, je tam NaCl a je tam draslík, proto jsou rehydratační roztoky slaný a hnusný, tak je dáváme dětem při průjmu, nedáváme je při zvracení. To je taky občas takový, že někdy dítě zvrací a vy do něj cpete kulíška a ono bleje dál, tak to nemá smysl. Jo? Rehydratační roztoky dáváme u průjmu. Tady vidíte ještě, že jsou firmy, třeba Enhydrol, já rád říkám taky to zákulisí, doufám zase, že tady není nikdo od firem, kdo by mě tady vytahal za skřipec. Takže tady vidíte, že to je při průjmech, ale je tady i při zvracení. Já kdybych chtěl prodat, tak tam napíšu taky, že to je na všechno. Tady taky píšou u průjmu při zvracení, ale tady firma HIP už napsala, že to je jenom při průjmech, takže ta to napsala popravdě, opravdu při zvracení to nedáváme, jenom při těch průjmech. A tady ještě taková novinka, tady to je Sunlight, to teďka používáme v nemocnici, to jsou takové trubičky jako kalipo a dá se to hodit do mrazáku a to dítě to cucá jako zmrzlinu a je to velmi dobrý, má to příchuť třeba citron nebo Coca-Cola, tak tady to doporučuji. Mám to objednaný na Alze, ale je to teďka vykoupený. Takže kdybyste chtěli rehydratační roztok, který fakt do dítě dostanete, tak je to tohleto Sunlight. Můžete to mít hozený v mrazáku. Když má dítě průjmy a chtěli byste to zvládnout doma, tak tady to je dobrá metoda. A mám tady poslední 3 tipy na závěr. Watch and wait, to znamená vždycky udělejte nějakou akci s těma dětma. Třeba když je laryngitida, tak jsme říkali, že studený vzduch a kortikoid a hodinu počkám. Když je horečka, dám sirup a hodinu počkám. Když je zvracení, nedám nic a srazím teplotu a čekám. A když je vyrážka, tak dáme třeba fenistil, dithiaden, něco na alergii, na tu vyrážku a ona třeba za hodinu zmizí. Ani nevím, co to bylo za vyrážku, ale vyřešil jsem to. Takže v té pediatrii my často podnikneme nějakou akci a pak si lehnete takhle na koberec, protože z koberce nejde spadnout. My nemáme rádi úrazy dětí, takže nenecháváme dítě na přebalováku, ale zevlíme na koberci, pustíte si Dčko a ono se to za hodinu vyřeší. Často rodiče zbrkle volají 155 nebo jedou na pohotovost, přitom vlastně ta hodina je klíčová, kdy zaberou ty léky. Často vy podáte léky, přijdete na pohotovost, uteče ta hodina a my už jenom řekneme, že už dítě je v pořádku a že ho do té nemocnice třeba nevezmeme. Takže udělat nějakou akci a hodinu počkat. Radši dítě zaklekněte, než řešte následky. Tady to je zase fotka z té knížky. Je tady vidět, jak mám odsávačku, takovou moji oblíbenou navysavač, která je i na pusu. Mořskou vodu musíte z nosu vždycky odsát. Odsávačka nahrazuje smrkání. Odsávat můžete kolikrát denně potřebujete, klidně 20krát. Smrkat taky můžete kolikrát denně chcete. Takže když budete udržovat nos průchodnej, tak pak nebudete mít zánět středního ucha, nebudete mít konjunktivitidu a tak. Takže ta nosní průchodnost je klíčová. Jako jsme říkali u auta, kde nesmíte mít u auta ucpanej vejfuk, tak dítě nesmí mít neprůchodnej nos. Poslední tip je, naučte si děti na sirupy. Není to tak, že bychom všechno dětem cpali do zadku. Tak jestli někdo ví, od kdy se zavádějí příkrmy u dětí, cca od kterého měsíce se zavádějí příkrmy. Jana, super, 4-6, obě máte pravdu, je to od 4. do 6. super.
tak přesně od téhle doby všechno začínáme dětem dávat v syrupech. Všechno začínáme dávat do pusy. Od té doby, co tam sypete ranou mrkvičku a tady ty všechny laskominy, tak všechno dáváme v syrupech. Do těch 4 měsíců předtím, když jsou děti jenom kojený, tak dáváme v čípkách, třeba Panadol čípky, ale jak začnou příkrmy, tak všechno už se dává v syrupech, protože tady jsme si říkali, že to je na vstřebávání léku, tady to je ideální, jo? Ten zadek není ideální, takže když nám přijde rodič, že 2letýmu dítěti dává čípky na horečku, tak my jako nevíme proč. Jo? Špatně to funguje, často to vyměníme za syrup a najednou to funguje. Takže je to taky častý omyl, bych řekl, z takových dřívějších generací, že se všechno dávalo v čípkách, tak my od příkrmu už dáváme všechno do pusy. Tak ještě tady mám pocit, že tam měl jsem jeden dotázeček, tak si tady odscrolluju zpátky. Co bez receptu nahradit Kinedril? Bohužel bez receptu je to těžký, když chcete spíš, aby to dítě vytuhlo, když jedete do Chorvatska, tak dáváme ten Dithiaden, to je takový starý lék na alergii, aby se vám dítě nebudilo někde na hranicích do Chorvatska, tak to je bezpečný lék na alergii, na stlumení. A když je to na to zvracení, tak používáme ten Novetron, který je na recept. Osvědčení Seznam. Na dětskou lékárničku Seznam, jak jsem říkal, že zase v knížce samozřejmě je, v knížce je všechno a i jsem na to dělal jedno video, ale jak říkám, je to individuální podle věku toho dítěte. Ale mělo by tam být vždycky něco na horečku, na alergii, ty nosní kapky. Klidně pak mi napište ještě, Gábino, osobně. Při bolesti ucha, krom kapek do nosu, nemocnici Tak a poslední ještě od Jaroslavy dotaz. Když bolí ucho, tak doporučili antihistaminika. Ta sliznice oplastne jenom, když je alergická příčina. Představte si, že nemáte alergickou příčinu, je únor, tak prostě ty antihistaminika nemůžou fungovat. Fungují jenom, když je alergická příčina. Takže nemůže splasnout sliznice antihistaminika, když tam není alergie. U syrupů, že je toho často děsně moc. Jak píše Jakub, je to pravda, těch syrupů je hodně, naštěstí ten Nurofen má 2 koncentrace, to mám tady ve svém kouzelném baťohu, takže samozřejmě existuje třeba tady ten Nurofen a tady vidíte, že je tady napsaný 40 mg, to znamená, že tady třeba na 12 kg už dávám jenom 3 ty mililitříky. Takže existují i syrupy s vyššíma koncentracema, tady mám třeba Paralen, který je z Německa. V Německu mají syrup, který má vyšší koncentraci, bohužel v Čechách nevyrábějí. Takže trošku v Čechách to má mezery, ale existují koncentrovanější syrupy, kde těch množství se dává míň. Takže u Nurofenu to existuje, nebo Inflanor, u Paralenu bohužel musíte za hranice, to v Čechách chybí, to je díra na trhu. A to, že čípek funguje, je úplně v pořádku, hlavně když to zvládnete. Takže to je jenom takový samozřejmě doporučení, že ty čípky jsou nouzovka, ale Paralen má tabletky, dobře. Tak jo, tak to je ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost a tím bychom skončili teda první půlku, skoro všechno skončili. Jestli máte někdo dotazy a jinak půjdeme na ten Kahoot. Já bych do toho ještě skočila, Cyrila, protože si myslím, že jsme ještě nevykryli jeden dotaz, kde se Dušana ptala na to, jestli jsou léky dostupné i na Slovensku. A myslím, že to bylo u toho slajdu, jak jste tam měl ten Novetron. Za to se moc omlouvám a možná jsem z toho chtěl trošku uniknout, protože nevím. Samozřejmě nevím, jaká je situace na Slovensku, které léky tam jsou dostupné na Slovensku. No, já kdybych věděl, tak vám odpovím, ale nevím. Nevím, co na to říct, nevím. Ale můžu tady vidět tady nějaký další ještě dotaz. Počkejte, tady se k tomu dostanu. Novetronu Slovensku vám bohužel neřeknu. Kdy je lepší volit Panadol Nurofen? Já se často ptám rodičům, jestli vám líp funguje Paralen nebo vám líp funguje Nurofen a dáváme to, co rodiče mají vyzkoušený. Takže snažíme se jim pomáhat tak, co oni zrovna si řeknou. Jsou rodiče, co říkají, že funguje tohle, jsou rodiče, co říkají, že funguje tamto. Ideální je dát ve správné dávce jednu věc a měli byste to mít vyřešený na 6 hodin. Takže když střídáte, tak to vždycky zavání nějakou buď závažnou infekcí, nebo dáváte malou dávku, nebo to děláte blbě. Ale správně by vám jeden lék měl vždycky vydržet. Dětský migrény.
Tak migrény už jsou zase speciální neurologické onemocnění, které by měly být správně diagnostikované, že je to opravdu migréna. A jinak první lék volby se začíná normálním Nurofenem, někdy se pak dává nějaký Nimezil, Aulin, Nalgezin, někdy pak zkoušíme silnější lék nebo Algifen. Ale migrény děti mají, ale je to spíš kapitola takový 12 let a víc. Děkujem. Dušano, taky díky, já taky moc děkuju všem za pozornost. Při změně počasí, Nurofen. Migréna, je to taky v knize. Migréna je spíš onemocnění teda od 12 let výš, řeší to dětský neurolog a začíná se ibuprofenem, pak Algifen, Novalgin, Nimezil, zkouší se pak silnější léky, někdy od 12 let se můžou dát i triptany, i takový ty triptanový spreje do nosu speciální, ale diagnostiku by měl udělat dětský neurolog, aby to byla opravdu migréna, protože třeba triptany na bolest hlavy nefungují. Fungují jenom na tu migrénu. Co při dětech okolo 7 rokov. To už asi zabíháme, já se bojím, že nás trošku tlačí čas, tak já bych se dostal k tomu kahoutu, jestli, Kristýno, jestli můžeme. Určitě pojďme na to a když tak ve zbývajícím čase se můžeme mrknout Jasně, na ty super. dotazy, které tady jsou v chatu. Tak a teďka zase budu tady bojovat s tím, jestli to dokážu nějak jako nasdílet. Vidíte? Vy to vidíte, to kvérko? Vidíme ho. Tak já jdu Ano. čůrat. ...48 lidí tady vidím, 50 lidí. Mám zaplacenou verzi na 200 lidí, tak víc vás být nemůže, ale je vás tu 83, takže věřím, že se ho... Lovetron není registrovaný. To je mi líto na Slovensku, že to nefunguje, ale my to tady nevím, co s tím. Musíte si to pašovat. A 3,5leté dítě, když má v noci bolesti rukou a nohou, můžou to být růstové bolesti. Já si tady slyším tu muziku. Ale opatrně, my máme z růstové bolesti vždycky strach, pečlivě vyšetřit, aby to nebyl třeba nádor, nechci vás strašit, ale když dítě se budí s brekem, že ho bolí nohy, ruce, radši běžte k doktorovi a proberte to s ním. To bych neřešil přes internet, ale můžou to být obyčejný růstový bolesti, ale jako neházel bych to jen tak přes palubu. Jo, to si běžte radši k praktickému doktorovi pobavit. Tak je nás tady v Kahootu 57. Já vidím 83 lidí, tak ještě dáme jestli chviličku. A pak začneme teda, až mi to tady povolí šéfové. Já si myslím, že klidně můžeme začít. Dobře, vidím, že už se jeden člověk odhlásil, takže nestratil trpělivost, je nás tady 60. Tak já to jdu pustit. Tam uvidíme i průběžný pořadí, tak já doufám, že to bude legrace, tak jdeme na to, jo? Tak doufám, že všichni uvidíte, jsou to otázky ABCD, nebo ano, ne?
o nejlepšího pediatra z Uniky. Horečka se sráží. Já vám vždycky rovnou pak řeknu, co byl chyták. Tak, 43 lidí správně, je to ke komfortu dítěte. Tvarohem, to jsou takový ty lidi, kteří na schvál dávají něco špatně, protože chtějí dělat legraci. Takový mám taky rád, já to taky dělám. Ale nevyhraju bohužel tu knížku. Podle čísla, to samozřejmě už tak není podle čísla, a nad 38,5, to jste se nachytali asi nejvíc. Dřív se to tak říkalo, ale je to ke komfortu dítěte. Každý dítě má komfort jedné, takže nesráží se už podle čísla. A jak dám další? Tak. Aha, dobrý, tak vidíme pořadí. Jana, Alča, Věrka se ujali vedení, moc gratuluju. A jdeme rovnou dál, ať nezdržujeme. Kdybyste chtěli, můžete do chatu komentovat. To je jednoduchá, to je jenom ano, ne. Myslím, že o těch čípkách jsme si toho hodně řekli. Tak, u dětí opravdu nepreferujeme ty čípky. Čípky jsou jenom nouzovka, takže to bylo jednoduchý. Koukneme na pořadník. Hele, Lucka se dostala na 3. místo. Jana s Alčou to tam držej. Uvidíme, jak se jim podaří dál. Tak ucpaný neprůchodný nos, to znamená takhle. Dítě má otevřenou pusu a nemůže dýchat. Takže 43 správně nosníma kapkama. A musím říct, že tenhle kvíz už dělám teďka po 3. a hodně lidí tady často dá tu odsávačku. Tak já myslím, v té prezentaci to tam bylo. Vy když máte ucpaný neprůchodný, tak ono tam není co odsát. Vy tam odsáváte, ale nic neodsajete. Jo, takže klasický chyták, vy tam nic nevysajete, takže to nemůžete vyléčit odsávačkou. Tak, moc gratuluju Věrce na 3. místě, Jana, Alča, Martina, Lucie, koukám o žádný chlapy v top 5. Tady vidím nějakou radost. Tak pokračujeme dál. Proč má dítě trvale celoročně otevřenou pusu a chrápe? Tak koukám, to bylo jednoduchý, všichni správně, to jsem ani nečekal. Tak to vás musím ještě upozornit, že to je nejenom na přesnost, ale je to i trošku na rychlost, protože aby bylo vidět, kdo má víc bodů. Takže až si budete jistí, tak zkoušejte i na rychlost, protože vám to dá body navíc. Kdyby všichni měli všechno stejně, tak je to i o rychlosti. Tak tady to bylo perfektní. Nikdo se nechytil na celoroční alergickou rýmu. Alergická rýma celý rok v kuse není. Takže gratuluju, to bylo perfektní. Věrka to dokázala na 1. místě. A Martin se dostal, nějaký chlap do žebříčku, tak mám radost. Jdeme na další, tak je to i na rychlost, i na tu přesnost, i na rychlost. No vy to boucháte tak rychle, že čekám, kdo se tam nachytá na něco. Tak rehydratační roztoky mají v sobě minerály, ten draslík, že jo, takže při průjmech je správně. Při zvracení rehydratační roztoky, ač to píšou na obalu, tak se to nedává, ale vy samozřejmě dobře víte, že zvracení a průjem jde často ruku v ruce, takže někdy se to dává, když je obojí najednou, ale kvůli tomu průjmu, abyste věděli, že se to dává. Tak skvělý. Alča na 1. místo. Gratulujeme, jdeme dál.
Jak se léčí zvracení? Zase jsem si dovolil obrázek, který vás trošku osloví. To je dítě, který si nazvracelo do 5bodového pásu a to se nedá z toho za boha umýt. Lačněním, ano, správně, takže po zvracení nic nedáváme, jenom hlídáme tu straženou teplotu, můžete vypláchnout pusu, to je tak všechno, jinak se zvracením není potřeba nic dělat. Takže, jak dali 3 lidi kapačkou se léčí dehydratace, ne zvracení. Čípkama do zadku možná znáte motýlium, občas ho mívají na pohotovostech. Je to zase takový přežitek, jako dělat rentgeny na úraz hlavy. Jo? Občas to ještě vídáme, ale moc to není potřeba. Takže i motýlium občas vidíte na pohotovosti, ale není to zásadní léčba. Přijde mi, že se tam furt točí ty stejný ženský nějak v tom vedení. To jsou ty nejlepší pediatričky z Uniky. A Martin je jim statně v patách. Tak jsme u úrazu hlavy. Tak asi zase jsem to udělal jednoduchý, protože všichni to měli správně. Nenechám dítě usnout, samozřejmě dítě může usnout, ale vy ho po 3 hodinách budíte, abyste, jak to někdo napsal hezky do toho chatu, že naživu ho zkontrolujete a na ten rentgen nikdo, to je krásný. A ta velikost těch zornic je opravdu taky, to se používá u dospěláků. Když jsou jinak velký zornice, tak to už stejně na neurochirurgii, to je pozdní příznak, takže to není to, co byste museli doma kontrolovat. Vám stačí to chování. Tak paráda. Jana až jde do finále, Věrka, Lucka, Alča a Kateřina. Martin nám někam ulítnul. Tak jdeme dál. Nurofen, jak se dává? To musí každý umět. Tak Nurofen 10 mg na kilo dávku. Úžasný, že si to pamatujete. My, co bychom z pediatrie chtěli něco málo, tak kdybyste věděli tady to číslo a dávkování nazpaměť, jak se říká, i když vás budí o půlnoci, ať máte, protože to funguje pro jakýkoliv dítě, takže nesmíte to spoléhat na ty krabičky, bohužel krabičky jsou špatně. Tady to číslo 10 mg na kilo a dávku máme napsané v naší učebnici pediatrie. Tak to dáváme na oddělení, na pohotovosti, tak to dělají všichni. Když to budete dávat podle krabičky, bohužel je to špatně, podle věku to právě nechceme, abyste dávali podle věku. A tak, takže 53 správně, děkuju, gratuluju. Lucka ve finále, teda na první příčce. A Martin je zpátky ve hře. Já nevím, kolik ještě zbývá otázek, takže se to nějak zakrylo. Myslím si, že 8 z 15. Tak jdem dál. Laryngitida, to taky věřím, že každý zná nebo zažil, anebo zažije. Tak a tady to je krásný, tady je to 50/50, to znamená, že z 29 lidí se mi trošku nachytalo, já jsem tam napsal vyléčím trvale studeným vzduchem a samozřejmě ten studený vzduch není trvalá léčba. Vy o půlnoci budete na studený vzduch a za 2 hodiny máte laryngitidu zpátky, takže je tady to slovíčko trvale, aby ta odpověď byla špatná. Dokud nemáte ten kortikoid, nebudete nikdy v klidu spát, protože až pak víte, že už se vám to nevrátí. Takže to mám radost. Ale tady nám to zamíchalo. Hele, Martin, Alča a Petra. Pěkně. Co nesmí chybět v lékárničce? Dneska jste se ptali na tu lékárničku. Jak říká Věrka, jsou to nervy, člověk chce rychle, že jo, pak tam klikne nějakou blbost. Co je na tom to zábavný právě, doufám.
Tak tady teda to bylo skvělé. Tady se často lidi nachytají na ten teploměr, ale v tom názvu je nesmí chybět v lékárničce. Když vám chybí teploměr, tak se svět nezboří. Vy prostě dáte na tu teplotu, šáhnu na dítě, je horký, tak mu dám na horečku. A jak říkám, my už moc neřešíme ty čísla. Jestli to je 38, 39, mě už je to jedno. Stejně mu ten sirup dám. Takže teploměr už není nezbytnost v té lékárničce, ale hlavně, abyste měli ty léky na horečku, nosní kapky. Takže skvělé. Tady nám to zase se nám to celý nějak přemíchalo, takže furt není jasný, kdo to nakonec vyhraje. Je to napínavý. Alča, Petra, Zuzka zatím vedou. Myslím, že nás čekají už jenom 3 otázky. Teď jdem na probiotika. Tak skvělý. Teď to nevím, jestli to bylo v té přednášce, tak jste to měli možná těžší, ale opravdu probiotika, zase říkáme někdy, že jsou takový paraziti na lidech. Víte, že to stojí spoustu peněz a taky se říká jako mořská voda, že to je dobrý na všechno, ale vlastně to dáváme jenom u širokospektrých antibiotik. Když dáváte amoxiclav, klacid, tak od prvního dne dáváme k tomu probiotika, abyste si tam vrátili nějaký hodný bakterie, který máte vymlácený širokospektrými antibiotikama. Takže tam to má určitě význam. U těch ostatních věcí je ten význam takový jako pofidérní, takže když je průjem obyčejný, tak už není potřeba dávat probiotika. Jo, u těch širokospektrých antibiotik je to nutný. Nebo ne nutný. Určitě je to doporučený. Alča, Petra, Míše, Pav. No, furt ti stejný. Jsem zvědavý, jestli se nám to ještě zatočí nějak. Jdeme na 12. z 15. Neštovice. A tady jsem dal, co není pravda. To vždycky miluju v těch testech, když mi někdo dá otázku záporem, tak se v tom zmatu. Tak jsem chtěl být jako takhle ten nepříjemný profesor, který to dá taky. Jo. Tak kdo se nachytal, je 100%. 25 lidí to má správně. A opravdu podle evidence ta ochrana je doživotní. To znamená, když si dítě naočkuju před kolektivem, my jsme dali třeba syna mezi 2. a 3. rokem, tak podle evidence by měl být chráněný do konce života, proto se to dává hlavně třeba holkám před těhotenstvím, ale víte, v medicíně nikdy nic není 100%, takže někomu to může selhat a někdo musí jít na přeočkování. Když jste v kontaktu s neštovicema, tak je to booster, takže to máte i jako booster zdarma, když máte pak kontakt s tou nemocí. Ale je to sranda, že podle evidence je to doživotní, ale není to nikdy 100%, tak to je taková lišácká otázka. Ochrana před pásovým oparem to samozřejmě je, takže očkování bych každému doporučil. Mám pocit, že teďka došlo v České republice, že se na ně čeká až na podzim. Mám pocit, že jsem to tak zinfluencoval, že jsme ho vyprodali. Tak a dostáváme se. Martin zase na 3. místě. To se mi líbí a jsme 12. A ne, že bych nadržoval chlapovi, to tak neberte, jen jakože, abych měl o čem povídat tady. A jdeme na poslední 3 otázky. Rotaviry. Rotaviry jsme dneska probírali, tak to budete umět. Kválně Věrka, jestli se uklikla. Ale no, záludná otázka, no snažím se, aby tam občas bylo něco záludného. Vše je správně. Ano, opravdu všechno je správně. Já mám pocit, že vždycky, když je vše správně, tak je to vždycky vše správně. To je takový jednoduchý, ale musíte to stihnout dočíst do konce, že jo? Takže rotaviry opravdu, tady jsem napsal, že my jsme vyspělá země ČR. To je takový úsměvný, kdyby náhodou tomu někdo nevěřil, tak se tak bereme. Ale občas to končí i týden na kapačkách, ty děti jsou rozpíchaný, je to velmi nepříjemný, už nevíme, kam těm dětem píchat do žil. A to očkování se opravdu pije, takže já, když jsem zjistil, že to jenom pije, tak jsem říkal, proč my jsme to blbci nedali, takže příštímu dítěti to určitě dáme. Pak jsem si to uvědomil asi v 5 letech a ono zpětně už se to takhle starým dětem nedá dávat. Takže nepromeškejte to, klidně dejte i rotaviry, je to hnedka hotový. Andrea is back, nám to píše. A jdeme na předposlední otázku.
To dneska se na to někdo ptal, na ty bendovky, myslím, v chatu. Tak správně, i Pamikon, i bendovky, i Frakosan jsou takový různý kombinace namíchaný léků. Měl by to indikovat doktor z ORL, je to na léčbu těch paranasálních dutin, jako jste viděli na obrázku, tak děti ty dutiny ještě nemají vyvinutý. Třeba děti do 5 let skoro ty záněty dutin nemývají, takže čím jsou děti menší, tím méně to používáme, ale často rodiče mají pocit, že to je lék na rýmu, a nebo když vás chce doktor odpálkovat, vy už tam lezete 2 týdny s rýmou, tak vám řekne, tak si vemte ty bendovky a dejte mi pokoj. Takže opatrně s tím, jsou to širokospektrý antibiotika, vymlátí vám to tam veškerý to, co tam máte. Takže proto jsem tady ještě napsal, proč je tak skvěle fungují, tak je dávám 6krát ročně. To jsou zacyklení rodiče, který furt léčí Pamikonem a pak se diví, že má dítě furt rýmu, protože tam nemá žádný svůj ustálený bakterie. Takže super. Mi napíše pediatr, když mi nejde vylečit rýma. Bohužel to je nešvar, se kterým se setkáváme, proto jsem to tam napsal. A stejně tak to nejsou léky na zelenou rýmu, neléčíme podle barvy, to mají rádi barvu jenom ve školce, my léčíme podle nemocí. Takže je to na sinusitidu. Tak, Petra, Alča, Míša, a myslím si, že jdeme na poslední otázku, tak teďka teda se připravte ke strojům, protože to nejlepší na závěr, já jsem milovník starých reklam, tak schválně, jestli někdo tady to pamatuje. Doufám, že tady je přítomný pan ředitel společnosti. Lepší život, 50 lidí to vědělo správně a teď teda 5 lidí musím pochválit za to, že to jsou ty vtípkaři, kteří to tam určitě naschvál střelili to s tou pračkou, to je reklama na Calgon. A lepší než život, to se mi taky líbí, takže moc děkuju všem, kteří se zúčastnili a jdeme se podívat, kdo teda vyhrál. Jdeme na pódium. Takže na 3. místě Míša Pav. Tak moc gratuluju, napíšeme vědování knížku Alča, gratuluju, a na 1. místě Petra. Moc gratuluju všem, já si to musím rychle vyfotit, než mi to někam zmizí. 4. myslím byla Olga. Calgon, tady někdo píše Calgon, tak opravdu. Nedávno jsem koukal na reklamu na Calgon a chtěl bych umět točit tak vtipný videa, jako je reklama na Calgon. Mám pocit, že to bývaly nejlepší reklamy. Tak jo, takže já vám tam do chatu pak pošlu ty knížky a moc vám všem chci teda poděkovat za 1,5 hodiny pozornosti, byli jste úžasný a snad vás bavil kvíz. Budu rád za nějakou zpětnou vazbu k tomu kvízu, kdyby nějaká otázka vám přišla, že byla nejasná, nebo jestli tam něco nebylo tip-top, tak mi dejte vědět, já si to poupravím, protože kvíz musím říct, že mě hodně baví. A to mi sem napište, no, kdo je Petra Alča a Míša Pav. A moc děkuji všem teda ještě za pozornost, za páteční inspirativní odpoledne a díky moc. Tak jestli můžu předat slovo. A kdybyste se chtěli ještě někdo zeptat něco do chatu vlastně, tak ještě můžete psát, ještě nikam neodcházím. Jasně, a já bych vám za všechny a moc ráda poděkovala, Cyrille, bylo to úplně bezvadné, já jsem si to moc užila. No a pokud teda kolegové se chtějí ještě něcokoliv doptat, tak toho můžete využít. Tak já jdu psát zatím. Okay.
Tak je tam dotaz, jak na nespecifické bolení bříška, kdy plašit a kdy být v klidu. Jasně. Tak samozřejmě je to v knize, ale jinak bolest břicha, první co, tak vždycky dáváme to dítě na záda, pokrčíme nohy, prohmátneme břicho. Když je to břicho měkký, prohmatný, tak to je dobrá zpráva. Když je tvrdý nebo nafouklý, tak buď to znamená, že to jsou prdy, anebo jste něco třeba prošvihli. Takže dáme dítě na bok, pokrčíme nohy, čekáme třeba 20 minut, dáme ho na druhý bok, jestli se nějaký větry uvolnějí, ale jinak břicho by měli vyšetřit, když tak v nemocnici, buď na chirurgický nebo pediatrický ambulanci. Ale dokud je bříško měkký, tak je to většinou dobře. A mělo by být, jakoby když hněte těsto, tak to je jako, když to břicho jde pro hňáz, tak to znamená, že jsme v pohodě. Děkuji, Míšo, taky jeden z nejlepších inspirativních pátků. Můj to byl první inspirativní pátek, doufám, že se budeme vídat každý pátek. Tak já musím napsat ještě teďka pro Alču. Tak a poslední Míša. Míša Páv. Vy samozřejmě dejte ty indicie, ať vědí, komu ty knížky pak teda předat. Míšu víme, ale Petru a Alču jsem si nevšimla, Věry. Viděla jsi tam někde, že by se dámy přihlásily o svoji výhru, když tak se Prihlásili potom Kristý. podívám. Prihlásili se. Jo, Jo, je tam napsaný, kdo to je, jo? jo, super, děkuju. Tak jsou tady takhle pro vás 3 nachystaný, podepsaný. Tak já se vám musím přiznat, že to bylo poprvé, co jsem takhle dělal přes počítač. Šel jsem si do Alzy koupit druhý monitor, abych měl ty 2 monitory. Tak to je moje premiéra. Tak mám radost, jestli se to povedlo. Tak jo, a já si myslím, že už tady žádný dotaz asi nepadne a já vám teda ještě jednou moc poděkuju a budeme se těšit, že vás třeba někdy zase uvidíme na nějaké další akci Dr. Digital. Taky díky